Mami, můžu jít s klukama ven? Až mi vysvětlíš, proč jsi dostal pětku z matematiky. No, paní Šelka se mě zeptala, kolik je 6x4. No, a co jí odpověděl? No, přece 24. No, ale vždyť to je správně, za co si nemohl dostat kouli. Na co zeptala dále? No, kolik je 4x6? A jaký je v tom sakra rozdíl? No, přesně tohle jsem jí řekl. Ach jo, Pepino.